Přátelé, dobrý sobotní odpoledne. Doufám, že jste se dobře napapali. My chceme začít včas, protože to tady mám tři papíry všeho, co se dneska bude dít. Každopádně já vás tady chci všechny přivítat na už sedmém ročníku akce, která se jmenuje Den pro Vodolku. To, co máme na programu dál, je vodolský bard. Já se to nebudu vás říct. Vláďa Šunda. Zdravím Vodolku, ahoj. Já jsem Vláďa Šunda, taky z Vodolky. Tak doufám, že se známe téměř všichni tady. První song vypráví o řidičích a o alkoholu. Manuál Car. Alkohol, ten za volant nepatří. Alkohol, ten s řidičem se nebratří. Alkohol, ten rozprskne nás po stěnách, po silnicích, po růžích i po senách. Tohle píseň každý správný řidič umí, kdo ji nezná, tak jen smutně kouká, nebo taky čumí jako pédl z gumy, když se okýnkem ven z auta souká. Zapni se, ať ti to ven nekouká. Zapni se, ať pod bundu ti nefouká. Zapni se vždy na místě řidiče, ať pak nemusí tě tahat z chladiče. Tuhle píseň každý správný řidič umí, kdo ji nezná, tak jen smutně kouká, nebo taky čumí jako per z gumy, když se okýnkem ven z auta souká. Nejdřív má být předehra, zpomal, život to je velká hra. Zpomal, když si svého auta pán, ať pak nemusíš být v zemi zakopán. Tuhle píseň každý správný řidič umí, kdo ji nezná, tak jen smutně kouká, nebo taky čumí jako pero z gumy, když se okýnkem ven z auta souká. Tak, díky, to byl první song, Manuál Car. Tak něco mezi, no. Malinko víc, ale ne tak, jak to bylo. Spolu k něma hned uvidíš, jaká je to sranda, když se ti pak v oku svíš, posunuje k šandám. Spolu k něma hned uvidíš, je to prýma věc, když tě honí po obchodě od celou áklec. Vlez do dveří pod futr a pak vyskoč z hůr. S tímhle číslem koncertním rozjeď novou šňůru. S tím máš úspěch zaručen, obavy se zbav, když jsi řádně natlučen, zatleská ti dav. Pa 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 da, pa pa da, pa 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 pa, oh yeah. A tak tu stojím. Tak tu stojím a v ruce mám kytaru dřevěnou. Duši si hojím a pohrávám si s ozvěnou. Struny si přejí své nové písně vydat nám. Já vlastně nehraju, jenom jim v tom pomáhám. Jen dál, jen dál, jen dál. Tak řekněte, kdybych se bál, tak proč bych tu stál? Jen dál, jen dál, jen dál. Tak řekněte, kdybych se bál, tak proč bych tu stál? A teď pospátku, jo? A katut mi od, a večer mám, ratik on je věřt. I šutý smíloch, a má barhop i zvon je co. I noc i z jers, je vse von en síp tady v má. A en cal v ujarhen, monej mi v mod má mo. Nejlát, nejlát, nejlát. Kate ten kež chybit ke slab, ke čorp chybut lát.
nejlát, nejlát, nejlát. Kad ten keř chybit je slab, kad čor chybut lát. Jako ten dnešní den se jmenuje i ta píseň Den začíná krásně. Tam, kde ho vzorný bázeň, tam my dva si vyjedem. Den začíná a já vím, že krásně. Tam, kde říčka pramení, zastavíme znavení. Den začíná a já vím, že krásně. Kdo ráno koně sedlá, ten jako já taky ví. Tenhle pocit za nic nedám, za nic nevyměním. Jen to nebe nad hlavou, my dva máme tou hlavou. Den začíná a já vím, že krásně. Na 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 na. Kdo ráno koně sedlá, ten jako já taky ví. Tenhle pocit za nic nedá, za nic nevymění. Jen to nebe nad hlavou, my dva máme tou hlavou. Den začíná a já vím, že krásně. Den začíná a já vím, že krásně. A jdem. Já mám dívku mobilní, je to celá stabilní, akorát mi občas padá s tím jim androidem. A když jdeme do kina, taky lehce propašuji, pronesu ji jen tak v kapse, čepnu ji a jdem. Dívka kapesní, každý voní s ní, stáhnu se mi na hevréce za nejlepší sen. Dívka nádherná, velký záběr má, umí se i sama svíkat, nejlepší je z žen. Dávám si ji na tapetu, když je mokrá na kapetu, hraje si s ní jedním prstem rychlým pohybem. Dávám si ji do četu, vezmu na ní mačetu, když se sekne, podseknu ji v četu. Průslovem dívka kapesní, každý voní s ní, stáhnu se mě na hevréce za nejlepší sen. Dívka nádherná, velký záběr má, umí se i sama slíkat, nejlepší je z žen. Dívka kapesní, taky toho málo sní, nežli s nějakou cizí ženskou, radši půjde s ní. Chodí se mnou prostě všude, myslím si, že to s ní půjde, když se tak na sebe dívám, co jinýho mi zbude. Dívka kapesní, každý voní s ní, stáhl jsem ji na eurece za nejlepší cen. Dívka nádherná, velký záběr má, umí se i sama slíkat, nejlepší je. Umí se i sama svlíkat, nejlepší je z žen. Táta vždycky říkal, hochu, žádný strachy, seš kovboj v Coloradu, můžeš krávy pást. Já radši utratil jsem psa a všechny prachy, do srdce Evropy já odjel v klidu krást. Narvaný kapsy, prsteny, řetězy zlatý, tam kolem krku místní indiáni mají. A ti, co nemakaj, tak jsou nejvíc bohatý. Musím s tím pohnout, dokavať tam rozdávaj. Zbyla na Nováka, změním si svý jméno. A až tu malou zemi celou rozkradem, rozkradem, tak se vrátím svý rodný Colorado. Vodý, zlatý žílem řeknu doma všem. Tam kradou všichni, co okolo bydlej.
šerif se na ně jenom hezky usmívá. Kdyby se nesmál, tak ho okamžitě zmidlej. Házej mu kosti za to, že se nedívá. Místo krafta neužívám, prý pasou holky. A když jim nezaplatíš, vyrazej kýdek. Ale síkve to tam nebude tak horký. A místo na koních tam jezděj medvědek. Zbyla na Nováka, změním si svý jméno. A až tu malou zemi celou rozkradem, rozkradem, tak se vrátím ve svý rodný Colorado. Boty zlatý žíle, řeknu doma všem. Boty zlatý žíle, řeknu doma všem. Tak. Až na malé výjimky vyhazuju kelímky, fláknem s nima zrovna, kam nás napadne, třídím papírsko a v plast. Zachráním naši vlast a není to vůbec nákladné. A hlavně mít velký byt, pepkou v kamnech zatopit, vyčodit souseda, dělat, že o tom nevím. Použít, zahodit, to jich je dnešní doby hit, svědomí tě mě jak zvlášť, neulevím. Neulevím, na na na. Hnusnej blbej, plast je horší nežli chlást, on se prostě nechce vůbec rozložit. Když máš krvi 3 promile, i když je to nemilé, můžeš svoje tělo na den, na dva někam položit. A je to OK. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Du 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 du. Ale ani chlastem se nic nevyřeší, na umělé mladost plastem se pak lidi věší. Víte, jak je to neekologické, oj. To si radši kuptala na z recyklovaného papíru, prodávají ho, ano, už je na míru, dělat to jinak bylo by nelogické. Na na na, na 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 na, na na, na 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 na, na na, na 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 na. Na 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 na. A jo, můj děda, to byl frajer, to jistě stojí za zmínku. Na tom, že odpočívá na tom nebeským vejminku, jo vejminku. Všechno zvládnul, koně táhnul, když vlekli těžký žebřiňák. Správný chlap byl ten můj děda, šikula a kabrňák, jo kabrňák. Se sluncem stával, koním dával, snídal meltu a snídal meltu z kafáče, a kde mohl, pomohl, všem rozdával, rád neměl jenom flákače. Život těžký často mýval, nezastavil se na chvíli. Když v letním žáru starost mýval, jak sklidit rychle obilí, jo obilí. Jak zryt hrůdu, spravit boudu a konínkovat podkovy. I přesto tenhle tvrdý život měl rád všemu navzdory, jo navzdory. Se sluncem stával, koním dával, snídal meltu a snídal meltu z kafáče, a kde mohl, pomohl, všem rozdával, rád neměl jenom flákače. Se sluncem stával, koní dával, snídal meltu a snídal meltu z kafáče, a kde mohl, pomohl, všem rozdával, rád neměl jenom flákače. Snad pro tu krásu lučních květů, snad pro tu sílu přírody. Vítal každé bílé ráno,
pln radosti a pohody. Jo, pohody. Jo, můj děda, to byl frajer a to jistě stojí za zmínku. Snad konečně si odpočine na tom nebeském vejminku. Jo, vejminku. Se sluncem stával, koním dával, snídal mel tu a snídal mel tu z kafáče a kde moh, pomoh, všem rozdával, rád neměl jenom flákače. Se sluncem stával, koním dával, snídal mel tu a snídal mel tu z kafáče a kde mohl, pomohl, všem rozdával, rád neměl jenom flákače. Slunce kotálí se jako víč, žhavý léto už je dávno pryč. Sopánky ti vítr zaplétá. Les má v očích smutné nebe, po ránu to trochu zebe. Hej, jenom ptáků na jich odlétá. Tak tě prosím, ještě zůstaň, ty jsi ta má touha prokletá. Zůstaň ještě, lásko, od léta. Listopad, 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 barevný vodopád, dolů na zem se snaží. Co se jen mohlo stát, budem se stromů ptát, vítr v nich plamínky zháší, tiše zháší. Zůstaň ještě aspoň chvíli, i když docházejí nám síly. Podzim znovu bere si svou daň. Stromům liste jak se zikanou, to není s Bohem jen nashledanou. Podej mi svou malou něžnou dlaň. Tak tě prosím, ještě zůstaň, ty jsi ta má touha prokletá, zůstaň ještě, lásko, od léta. Listopad, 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 listopad. Klíčany. Na zahradě u bazénu sleduju rozpadlou lísku, ptáci zvou a brouci skáčou, kolem prošel pes. Zapadle jak do pangejtu, rozvaluju svoji kejtu, židli, která sotva rejchá, futí jako pes. Jo, Klíčany, to je ta víska mezi řepkovými poli a sklady, kde makáme jak voli. A Lolita se myhla za plotem, kde si užít vládí, proč se se mnou nekamarádí. A mezerama v ploti vidím strašně dlouhý fousy. Vypadá to, že si to henďarem brousí. Z druhé strany na memoriál jede pambačina, to na to pěkně začíná, za ním běží pes. Jo, Klíčany, to je ta víska mezi řepkovými poli a sklady, kde makáme jak voli. A Lolita se myhla za plotem, kde si užít mládí, proč se se mnou nekamarádí. Jsme na fotbalovém hřišti, jsou tady nějaký fotbalisti? Jo? A mám tady pro vás jednu fotbalovou sloku. Na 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 na
štrce z jihle, když máš potíže, tak dej cihlo k cihle, těsto do díže. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď, žal se krásně vstřebá, začni s tím hned teď, začni s tím hned teď. Dělání, dělání, všechny smutky zahání, dělání, dělání je lék. Dělání, dělání, to nám úsměv zachrání, dělání, dělání je lék. A když je nás tady teďka tolik, tak si dáme druhou sloku, jo. Tady je taky úplně stejná jako ta sloka první. Když máš srdce z jihle, když máš potíže, tak dej cihlo k cihle, těsto do díže. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď, žal se krásně třeba, začni s tím hned teď. Začni s tím hned teď. A refrén. Dělání, dělání, všechny smutky zahání. Dělání, dělání je lék. Dělání, dělání, to nám úsměv zachrání. Dělání, losos. Malý losos spadl do potoka, tak skončila první sloka. Pěkně sebou trhá, a tak skončila i druhá. Kdyby moži nemoželi. Je tady mezi váma zase opět se zeptám, jo? Třeba někdo, kdo prostě má takový uspěchaný život, pořád mu někdo volá, třeba 10 telefonů denně, co máme dělat, nebo tak? Nikdo. Prostě nenechte se strhávat tím prostředím a nemusíte nakupovat, když nechcete. Prostě kupte si to, co chcete, kdy chcete, nepospíchejte pořád. Jenom když je to opravdu potřeba. O tom je tahle píseň. Kdyby mlži nemlžili, kdyby nohy nehodili nás tam, kam chceme jít. Nosy by se nenosily, hodiny nás nehonily, jaký by tu byl klid. I kdyby mlži nemlžili, kdyby nohy nehodili nás tam, kam chceme jít. Nosy by se nenosily, hodiny nás nehonily, jaký tak se pořád někdo zbouzí, jo, a chtěl by valet dát. Týhle uspěchaný době, kde se zastavím až v hrobě, omluvit se za to, že už nestíhám. Nakupovat, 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 nakupovat. Kdyby mlži nemlžili, kdyby ruce neročili nám za naše chování.
člověk by chtěl stále více. Už poslat vám stačí plíce, jak tak běží, hledá hladné poznání. Tak se pořád někdo spouzí a chtěl by vám dát týhle uspěchaný době, kde se zastavím až v hrobě, omluvit se za to, že už nestíhám nakupovat. Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jak voda a smrt je jako moře. Každý k moři dopluje, někdo dříve a někdo později. Kdo v životě miluje, ať neztrácí naději. Až uvidíš v životě zázraky, které jenom láska umí. Zlaté rybky vyletí nad mraky a pak porozumí, že je život jak voda, kterou láska ve víno promění. Láska, že je náhoda a bez ní štěstí není. Na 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 na. Až uvidíš v životě zázraky, které jenom láska umí. Zlaté rybky vyletí nad mraky a pak porozumí, že je život jak voda, kterou láska ve víno promění. Láska, že je náhoda a bez ní štěstí není. A bez ní štěstí není. Díky moc, jste opravdu skvělí a vážím si toho, že jste tady vydrželi celý koncert. A děkuji taky za pozvání na tuhle skvělou akci a všem pořadatelům, kteří se tady o to zasloužili. Skvělá akce. Teď tady budeme potřebovat trošku prostoru. A to na to, aby jsme tady připravili prostor pro cvičení Krav Maga. V první fázi bych vám asi představil ohled, o co se jedná. V podstatě je to nejúčinnější sebeobranný systém na světě. My jsme jako zakladatelská federace pod názvem Krav Maga IKMF. A Krav Maga je v překladu z hebrejštiny takzvaně boj zblízka. Své zakladatelské kořeny má v bývalém Československu, kde byl odsud přesunut následně do Izraele. Krav Maga je určená pro úplné začátečníky, muže, ženy, děti i seniory. Krav Maga využívá přirozených reakcí těla a přidává k ním sebeobranné techniky a naši studenti se učí systém reálné obrany, mentální a fyzickou přípravu, osobní rozvoj, reakční schopnosti a posílení sebevědomí. Naši studenti získají též schopnosti identifikovat hrozbu útoku, vyhnout se mu, či ho v případě nutnosti neutralizovat. Efektivně se ubránit pod stresem, bránit se širokému spektru útoku, jako jsou například různé druhy škrcení, různé údery, kopy, útoky zbraněmi a více útočníků, dále boj na zemi a mnoho dalšího.
Krafmagu jako takovou dělíme na tři části. První je takzvaná civilní, kterou využívají hlavně ženy, muži a děti. Nyní bychom vám předvedli něco málo z civilní krafmagy, která se nejčastěji u nás vyučuje. Využíváme při obraně takzvanou časovou osu. Máme určité vzdálenosti obránce a útočníka. To znamená, teď si ukážeme vzdálenost, takzvanou střední vzdálenost, kdy je ta hrozba, kdy už nemáme možnost úniku a musíme nějakým způsobem zabránit. Nejideálnější způsob je samozřejmě útočníka odkopnout a přemístit se do bezpečí. Pak krátká vzdálenost. To znamená, už je tam nějaká hrozba, buď je tam bodnutí, kde se bráníme obranou, předloktím, jo, následně současně s úderem, zase se snažíme opustit prostor a uniknout do bezpečí. Můžeme také použít takzvaný výchovný blok, když už je to třeba někdo, komu nechceme úplně extrémně ublížit, ale chceme si vytvořit respekt, chceme si vytvořit ten prostor, to znamená, je to bodnutí prstama do oblasti krku, jak vidíte, zpomaleně. Tak. Nejčastějším útokem, který bývá, je takzvaná hospodská facka. Jo, to znamená nebezpečný útok, ale my proti němu máme jednoduchou, krásnou, rychlou obranu. Ještě jednou zpomaleně. Další. Obrana proti přímému úderu. Taky častý způsob, kdy si chtějí někdo něco vyřídit třeba před diskotékou a podobně. Zpomalit tam blokace, úderové ruky, následně s úderama obránce a uní do bezpečí. Když je to na vnitřní stranu, je to střední ruky úder, rychlá, jednoduchá obrana. Ještě jednou zpomaleně, úder do rozkroku, ideálně citlivá místa, zabrání útočníkovi v dalším opakování útoku. Častými útoky bývá škrcení ze předu. Ještě jednou zpomaleně, roztržení, škrcení a krásný úder. Škrcení ze strany. To je potřeba si uvolnit prostor, když vás někdo škrtí, hezky prošlápnout koleno a dostat se do bezpečí. Škrcení ze zadu. Zase roztržení, škrcení, uvolnit si prostor, úder do rozkroku, prošlápnutí kolene a uní do bezpečí. Dalšími častými útoky bývá takzvané škrcení na průdušnici, kdy to nemusíte vůbec čekat, útočník přichází zezadu, potřebujete se co nejrychleji dostat ven. Dále takzvaný berhak, je to chycení za tělo. Tak, výborně. Dalším útokem bývá berhak, například pod rukama, chycení za tělo ze zadu. Potřebujeme si udělat prostor. Nechceme, aby nás útočník srazil na zem. Ještě jednou zpomaleně. Údery loktama do hlavy, přetočení se proti útočníkovi. A odstrčení. Další je třeba berhak ze strany. Kde je potřeba myslet na to, co máte k dispozici, ale když vás takto drží útočník, máte volné nohy, můžete je použít pro svoji obranu. Dalším útokem bývá i berhak zepředu. Takzvaná příprava na takedown, kdyby vás chtěl někdo srazit na zem, není čas otálet a okamžitě se bránit. Další útok může být chycení za tričko oběma rukama, že vás se někam odtáhnou. Tak hezky, rychle spacifikujeme, dáme mu jasně najevo, že se k nám nemá přibližovat. Páka na ruku, výborně. Přejdeme na hrozbu nožem, zepředu střední vzdálenost, častý útok. Většinou útočník vám vyhrožuje, že chce po vás peníze, doklady a podobně. Tak. Dále hrozba, když je nebezpečí, že vám krátká vzdálenost, přiloží vám nůž na krk. Velice nebezpečná věc, musíte okamžitě reagovat.
ještě jednou, odklonění, zajištění zbraně, výborně. Dále máme hrozbu pistolí ze předu. Jedno zpomaleně, vidíte, útočí to hrozný. Obrán se odchvání zbraň, může dojít z té rově kýstřel, ale další se opakovat nebude, neboť je zablokovaný závěr odzbrojení útočníka. Hrozba v pistoli, když máme, už rukujeme, takzvaná poprava, klečí obránce na zemi, útočník míří na hlavu. Tak, veškeré techniky se musí dělat velice rychle. Dále sleduje útok tyčí. Častý útok jednoruč ze zhora, chce útočník udeřit na hlavu. Ozbrojíte, získáte si prostor a můžete se podívat, jestli zde není ve okolí ještě další jiný útočník. Častým útokem také bývá úder takzvaně baseballkou ze strany. Jak vidíte, je důležité co nejvíce přiblížit útočníkovi, zablokovat mu jeho ruce, dát do nich pár úderů, odzbrojit, udělat si prostor. To bylo jenom něco krátce z civilní verze, teď si něco ukážeme z takzvané policejní a VIP, která je zaměřená hlavně na to útočníka nějakým způsobem spacifikovat, zajmout, případně pokud se jedná o VIP, je to ochránit třetí osobu. První bude přímé bodnutí nožem plus vnitřní obrana. Inside defense. Přidáme tam ještě třetí osobu, aby jsme mohli ochránit. Jak vidíte, potřeba co nejrychleji zaútočit, nebo respektive naše obrana je formou útoku směrem dopředu, spacifikovat útočníka a ochránit třetí osobu. Dále, může nastat situace, kdy máme rukojmého, přichází tam hrozba z pistolí, má pocit útočník, že ho má pod svojí kontrolou. Ještě jednou si ukážeme. To odklonění zbraně přímo útočníkovi do jeho obličeje a současně s tím je takový háček na krk, kdy si odstrčíte toho osobu, kterou chcete chránit. Dále je hrozba, kdy si přidržím rukojmého a hrozím pistolí před sebe. Zase co nejrychleji je potřeba zareagovat, kdy ten útočník netuší, že obránce by mohl použít něco takového. On používá tu svoji zbraň na to, aby hrozil kolem sebe a má před sebou svůj štít toho rukojmého. Teď může přijít také hrozba pistolí na krátkou vzdálenost, kdy je na těle. Zase je situace, kdy máte možnost, kdy vidíte zbraň nebo zbraň nevidíte, ale každopádně vždycky se musíte podívat, co vám ze zadu hrozí. Pokud je to střelná zbraň, je potřeba zase opět rychlá reakce. A v neposlední řadě máme takzvanou vojenskou verzi, kdy si převedeme hrozbu dlouhou zbraní ze předu. Rozdíl od vojenské, od military verze, oproti civilní a policijní je to, že zde se neberou rukojmí. Cílem je se ubránit, zneškodnit cíl, pokračovat v plnění mise. Další.
Pokud máte zbraň, jste někde, hlídáte určitý objekt, je ten útočník a může na vás zaútočit různými zbraněmi, jako například nožem. Pokusí se vás bodnout, máte možnost se tou zbraní ubránit, odklonit a zneškodnit. Další, co je, je ta obrana proti tyči, kdy útočník používá opět úder ze zhora. Jednou použijete svoji zbraň na to, abyste odklonili a zneškodníte svůj cíl. Takzvaný crosscheck. Zase pokud vy potřebujete zneškodnit útočníka ze zbraní, je to v případě, že by mu došly náboje a chce použít svoji zbraň na to, aby vám ublížil, zablokujete, vytočíte, přeberete si zbraň do svých vlastních rukou. V neposlední řadě další věcí, která je boj nože proti noži. Je velice nebezpečná zbraň, jak takzvaně my tomu říkáme, že nůž je nejhorší zbraní, co může být, protože k ní nikdy nedojdou náboje. Je velice ostrá, rychlá, nebezpečná. Jak vidíte, je spoustu různých možných útoků. Proti ním obránce reaguje opět stejnou zbraní. Tak, skvěle. A v neposlední řadě v military verzi je takzvaná likvidace stráže. Vidíte, je tam voják na stráži, zabodnutí nože do spánkové části, následné podříznutí, likvidace. Tímto bych ukončil naši krátkou prezentaci. Děkujeme za vaši pozornost. Pokud máte zájem se k nám přihlásit, tak nás najdete na webových stránkách www.krafmaga.cz nebo na facebookových stránkách Krafmaga Kralupy nad Vltavou, Odolená voda, Mělník, Ústí, Neratovice, Roudnice, Litoměřice, Brandýs nad Labem, Mladá Boleslav. A od října začínáme cvičit i zde na Odolené vodě, kde bude probíhat výuka pro dospělé i pro děti, nebo dětská krafmaka se poněkud odlišuje od té dospělácké. No a tímto bych rád poděkoval našim instruktorům, našim šéf-instruktor Filip Timbaris, instruktor Jakub Drost a já jako Josef Šedivý se s vámi loučíme a přejeme hezký zbytek dne. Děkujeme za pozornost. Teďka bych chtěl zneužít a využít toho a obrátit vaši pozornost na jemnost dětských a dětských dámských. Dámských hladných křivek a pozvat na pódium nebo na plac, jak říkáme my, břišní tanečnice. A to jsou maminky od Jordánu pod vedením Zdeňky Kročkové.
Dámy a pánové, to byly Maminky od Jordánu, Zdeňka Kročková a spol. Já udělám zvědavý dotaz, pokud by někdo chtěl se s vámi spojit do tohoto půvabného tělesa. Je to možný, jak vás kontaktovat? Bylo pár pokusů ve Stonožce, ale bylo málo zájemky, vždycky byly zrušený a tahle skupina už je uzavřená. Skupina je uzavřená, to znamená, nedá se už jako přihlásit do toho? Do skupiny další? Nebo to bylo, řeknu to jinak, ve Stonožce bylo pár pokusů tanečních břišních tanců, ale... Ale bylo málo zájemky, takže vždycky do 3 až 4 měsíců se to zrušilo. Jo, a tohle je zdravý jádro, který prostě jede už kolik let? Pošeptat teda, já. No, 5 let, holky se shodly. A v tuhle chvíli už vítám tady u nás na pódiu. Se kouknu, jestli to mám všechno připravený tady. Bez problému. Základní škola Břežany pod vedením Páji Sáblové. A přichází děti ze základní školy Panenské Břežany, které v loni obsadili úžasné 5. místo na amatérské taneční soutěži Středočeský taneční pohár v Kralupech nad Vltavou se skladbou Piráti. Velký potlesk, základní škola Břežany. Jedné noce v pustině rozkotal parník v obyně. Jenom tři malé cidronky zůstaly na hladině. Rýbaroba, rýbaroba, rýbaroba. Rýbaroba, rýbaroba, rýbaroba. Rýbaroba, rýbaroba.
přichází právě na pódium. Takže vítáme Stonožku, potlesk pro tyhle děti. Clear blue skies, the waves were crashing by. And when she passed me by and gave a wink and smile, and I was on cloud nine, love. Around and round clockwise, like a merry-go-ride, I wanna